Chlapce, děvčata, dámy a pánové, přátelé, kamarádi, moji milí fotbaloví faninky, fanoušci. Dnes tu máme další takový speciální díl, no a nemohl jsem, vzhledem k tomu, co se stalo v tomto týdnu, konkrétně pátek a potvrzeno to bylo v sobotu v českém fotbalovém prostředí, nemohl jsem jinak než k tomu dát svoje vyjádření, svůj pohled, pohled, který si myslím, že by vás mohl zajímat, protože v době, kdy se ta událost vynořila, tak já jsem pro daného člověka a jeho rodinu chystal oslavu, na kterou pak dorazili a spoustu zajímavých informací jsem se tam dozvěděl, takže se s vámi o to podělím. Nebudu chodit okolo horké kaše, jistě to všichni víte, český reprezentant, bývalý hráč Slávie Liberce, jedna z vycházejících hvězdiček po Patriku Šikovi v českém útoku, Jan Kuchta, odešel oni v lednu ze Slávie do Lokomotivu Moskva za 5 milionů euro. Nicméně ruská agrese na Ukrajině způsobila to, že Kuchta se do Moskvy už vracet nechtěl. Ve hře teď bylo angažmá vrátit se zpět do Slávie, bohužel se vrací do Prahy, ale ne ke Slávii, ale na Letnou. Dnes tedy projdeme všechny věci, které já vím, které jsem si dočetl, proč se tak stalo, proč nezamířil do Slávie, ale zamířil do Sparty. Přidám tam i svoji vlastní zkušenost s tím, jak jsem říkal v sobotu Honza Kuchta, když byl oznámen definitivně jeho transfer do Sparty. V odpoledních hodinách měl rodinnou oslavu, kde jsem pomáhal s nějakým týmem lidí, zařizovat tu oslavu a tak dále, takže vím, nemluvil jsem přímo s ním ani s nikým z rodiny, ale vím, co se tam tak jako povídalo a tak dále, takže budu moci i říct jeden úhel pohledu toho, proč skončil ve Spartě a ne ve Slavii. Samozřejmě řeknu i svůj názor, proč si myslím, že skončil ve Spartě a ne ve Slavii. Spekulací okolo toho je strašná většina a vždycky pravda leží někde asi uprostřed. Samozřejmě něco si můžete dočíst v tisku, něco na různých sociálních sítích, ať už Facebook, Instagram, Twitter a tak dále. Všude se možná budou ty zprávy o tom, proč šel do Sparty lišit, ale přesto já si myslím, že když se pak nad tím hluboce zamyslíte, tak to má jeden společný jmenovatel. Pojďme si tedy vlastně osvěžit, co se stalo. Honza Kuchta v podstatě začínal, je to odchovanec Sparty, takže on začínal ve Spartě, odkud byl v roce 2015 vytradován do Slávie. Hrál za Bohemku, kde v podstatě odehrál v tom roce 2015 prvoligový debut. Poté hostoval na Slovácku v Teplicích, na Žižkovu, v Bohemce také působil. A nakonec v Liberci. No a Liberec vlastně byl takový zlomový můstek pro další kariéru Honzy Kuchty. O Honzovi Kuchtovi se věděl, že to je takový specifický hráč. On náběhový hráč, dokáže trhat tu obranu, je produktivní, takže pro Spartu to bude posila, která pokud vše dobře dopadne, zapadne do toho týmu a může jim pomoci k titulu, může jim pomoci do evropských pohárů. Ale je to také člověk, který když nemá svůj den, tak prostě můžete dělat, co chcete a prostě Kuchta je specifický hráč v tom, že ne s každým si sedne, ne každý trenér to na něj umí. Trenér, který ho dokázal skrotit a vyždímat z něj maximum, byl Pavel Hovtych, který ho trénoval v Liberci. Poté i možná Jindřich Trpišovský ve Slávii, ale a teď začíná to ale, kde je vlastně ta podstatná část toho, proč se o tom chci dneska bavit. Údajně si vynutil přestup ze Slávie do zahraničí, konkrétně do Ruska, protože nevím, co je na tom pravdě, opět berte to tak, že v podstatě čerpám jenom z toho, co jsem načet a někde se doslech. Myslím si, že měl problémy s někým z realizačního týmu. Typnul bych to na Zdenka Houšteckého, který prostě je také specifický, občas to možná až trošku s těma emocema přehání a tak dále, ale pořád je to jakoby trenér a člověk, který ho
má ve svém štábu Jindřich Trpišovský, věří mu, má nějaký, pro něj nějaký přínos a je pro něho důležitý. A Zdeněk je takovej, že hodně emoce dává najevo a občas třeba může něco říct na adresu někoho a tomu se to nemusí líbit, pak to samozřejmě na hráči, jak to veme, jak to přejde a tak dále. Myslím si, že ten svár mezi hradečním týmem Slávy a Kuchtou byl právě v nějakým, nechci říkat konfliktu, ale možná něco mezi Zdeňkem Houšteckým a Janem Kuchtou. On za Kuchta se tedy vynutil, dá se to tak říct, vynutil přestup do toho Ruska. No a teď přichází ta chvíle, kdy v podstatě v Rusku začalo, nebo Rusko začalo válčit na Ukrajině a tak dále, takže všechny tyhle ty soutěže a zápasy. V podstatě ruské kluby ztrácely prestiž, takže Kuchta měl na výběr buď zůstat v Lokomotivu Moskva, ale hrát možná jenom nějakou ruskou ligu, nepodívat se vůbec do Evropy, protože kluby byly vyřazeny z evropských pohárů. No a nebo prostě se zkusit vrátit. Bohužel nebyl tam tak krátce v tom Lokomotivu, nebo tam tak dlouho, aby si dokázal nějaké to angažmá nebo renomé, které nazbíral ve Slavii, potvrdit a třeba, aby se o něm vědělo ještě někde. Takže jediné, co přicházelo v úvahu, je návrat do české ligy. No a samozřejmě první co, tak se vám jakoby vybaví Slavie Praha. A teď přicházíme k tomu. Položit si základní otázku. Chtěla opravdu Slávě, nebo stála o to, aby se Kuchta vrátil? Proč neudělala maximum k tomu, aby ho přivedla? Pokud udělala maximum, proč Kuchta zvolil raději Spartu? Možná jste se někdy na Twitteru dočetli, že v podstatě Slávě, jakmile se dozvěděla o tom, že Kuchta by se chtěl vrátit, začala tedy vyjednávat, v podstatě měla domluvený nějaký schůzky. A teď přichází ta první věc, kdy v podstatě zdroje hovoří o tom, že Kuchta údajně telefonicky řekl vedení Slávy, že zatím nevyjednává se Spartou s nikým a v podstatě ve čtvrtek měla být naplánovaná schůze nebo v pátek měla být naplánovaná schůze mezi Jindřichem Trpišovským a Jaroslavem Tvrdíkem, kdyby se sedli a začali nějakým způsobem jednat o podobě jeho angažmá Slávie. Snad prý údajně, co mám z nějakých zpráv, byla ochotná i Lokomotivu, než odpustit, ale prostě Kuchta by se vrátil do Slávie, Lokomotiv by nemusel platit těch 5 milionů, nebo doplácet, on už asi možná něco zaplatil a to. A vše by bylo vyřešeno. Jak jsem říkal, v pátek měla být snad schůzka mezi Jaroslavem Tvrdíkem, Jindřichem Trpišovským a Honzou Kuchtou. Honza Kuchta na tu schůzku údajně nedorazil a nechal po agentovi vzkázat, že vyjednává o angažmá na Spartě a že chce hrát za ní. To je první vlastně takovej bod, který můžete dočíst jak na Twitteru, tak i na Instagramu. Zdroje hovoří o tom, Kuchtič prostě upřednostil nabídku Sparty. Třeba i proto, že, jak jsem říkal, měl v tom realizačním týmu Slávie problémy podle mě se Zdeňkem Houšteckým, nemyslím si, že možná s Jindřichem Trpišovským nebo s Jaroslavem Kestlem, i když nevím, mohlo to být i třeba s někým z vedení klubu, nevidím do toho tak hloubě, ale prostě třeba jsem tam nechtělo, říkal si, tak prostě podepíšu Spartě, co, tak veřejnost to bude muset prostě nějakým způsobem vzít a tý Spartě se můžu aspoň ukázat a v podstatě vystřílet si nějaký lepší angažmá. To je první z vizí, která koluje internetem. Druhá z vizí, kterou byste i někde mohli prostě dočíst, je to, že Kuchta se rozhodlo pro Spartu, protože Slávia s ním ve skutečnosti vůbec nejednala, ani s ním nechtěla jednat a v podstatě Kuchta se chtěl vrátit do Prahy. Takže Sparta samozřejmě jakmile se naskytla ta příležitost, tak začala jednat, protože samozřejmě transfery mezi Spartou a Slaví jsou vždycky nějakým způsobem pikantní a jsou
prostě jsou to rivalové S, pražský S a mezi nimi by se, říká se, nemělo přestupovat, ale v minulosti víme třeba Sržan Plavšič, Nikolaj Stančů, to jsou případy, kdy to bylo ze Sparty do Slávie, teď se to otočilo a prostě a druhá taková ta spekulace, která se šíří éterem nebo sociálními sítěmi, je, že Slávie v podstatě neměla zájem o to, aby Kuchtu přivedla, protože když by měla zájem, tak Kuchta by určitě přišel. No a teď přichází to, co jsem se údajně dozvěděl já. Nebudu říkat, kde jsem to slyšel a tak dále. Nicméně, už jsem říkal, že jsem v sobotu společně s pár lidmi chystali oslavu pro rodinu Honzy Kuchty. A celá ta rodina je z velké části slavistická. No a musím říct, že na to, že to bylo oslava, tak to bylo hodně samozřejmě smutné, tiché, moc se tam jakoby nemluvilo. Údajně snad, co jsem se dozvěděl, je, že Honza Kuchta do poslední chvíle opravdu nevěděl, že půjde do Sparty. Údajně to snad mělo být tak, že Sparta se ozvala jeho agentovi a prostě mu nabídla nějaký kontrakt. Agent, protože věděl, že Honza Kuchta je prostě slávista a má rád Slávy a i kdyby se tam stalo cokoliv, tak by se třeba chtěl vrátit a chtěl by hrát evropské poháry a pokusit se třeba si za ten půl rok zase ukázat, protože v reprezentaci se mu dařilo skvěle, střelil branku Španělsku, Portugalsku, takže kariéru má rozjetou dobře. No a prostě v té Slávě by měl možnost se nějakým způsobem zase ukázat a zkusit třeba chytit nějakou formu, dát teď třeba za půl roku tomu šanci a nastupovat, hrát skvěle, vystřílet si angažmá třeba někde jinde než v Rusku, nabídky z Francie, Německa, Itálie, ty se prostě neodmítaj. No a údajně snad Kuchta ani nevěděl, že jde do Sparty. Prý snad, a znovu tady mám potvrzené, v podstatě agent na něj udělal to, že hele, mám tady pro tebe klub v České republice, nikdy jinde tě teď nevemou, nikdy jinde si neuchytíš. Máš šanci se znova nějakým způsobem, nechci říkat to slovo, zrestartovat, ale ukázat se ještě, že opravdu tu formu, kterou jsi měl v reprezentaci, máš a že chceš udělat všechno pro to, abys třeba si vykopal lepší angažmá. Dostaneš takový a takový plat a prostě s tím klubem podepíšeš. Jinou možnost teď momentálně nemáš, anebo můžeš jít zpátky do Ruska. Kuchta do Ruska nechtěl, chtěl se zůstat v Čechách. Když se rozhodl, že to je Sparta, tak samozřejmě pojďme se vžít trošičku do té situace. Máte agenta a ten agent vám řekne, hele, prostě buď podepíšeš Spartě na nevím jak dlouho za XY peněz, nebo prostě se vrátí do Ruska, hrát tam nechceš, já nechceš, ale prostě tam buď, protože jiný nabídky na tebe nejsou. No a samozřejmě, co vy uděláte? Přemýšlíte, říkáte si, ty vole, nemůžu prostě ze Slávy do Sparty, teď už ten tlak, pokud to bylo tak, jak říkám a jak jsem zaslech, tak celá ta rodina je prostě slávistická. Přátelé, blízcí, všichni jsou slávisté a všichni by byli proti mně, všichni by na mě ukazovali a tak dále. Takže z pohledu čistě jeho, pokud to bylo tak, jak říkám, že přišel agent a řekl, tady máš nabídku Sparty, buď jí vema, nebo běž do Ruska zpátky, tak ono pak, když víte, že máte rodinu, potřebujete nějakým způsobem živit a tak dále, tak prostě nakonec vám nezbylo nic jiného, než prostě říct, OK, tak já to podepíšu. Samozřejmě musíte počítat s tím, že bude mediální lynč, že ty nejvěrnější fanoušci to prostě nepochopí a vůbec nedokážou se možná vcítit i do jeho situace. Tím ale neříkám, že to tak skutečně bylo. Mohlo to tak být vymyšlený jenom, aby prostě se uklidnili nějaký třeba emoce v rodině a tak dále.
vůbec to neberte, že to tak bylo. Mohlo to tak být, ale nemuselo, je to 50 na 50. Takže, abych to shrnul, Kuchta v době, kdy s ním telefonovali představitelé Slavie, jim sdělil, což možná byla i pravda, že on se Spartou nejedná, nicméně jeho agent už dávno mohl jednat s Tomášem Rosickým a v podstatě během pátku už začaly prosakovat ty informace, že míří na Letnou a v podstatě myslím si, že během pátka, kdy měl domluvenou tu schůzku se Slaví, samozřejmě nemůžeme vědět, jestli to bylo na popud Jana Kuchty, nebo prostě agent řekl představitelům Slavie, že na schůzku nedorazí, že podepisuje Spartě a tak dále. Znova říkám, nevíme nic. Takže v pátek se údajně podepsala smlouva, Honza Kuchta přijmul tady tu nabídku s tím, že jde do Sparty na roční hostování a pokud, který bude stát tuším 1 000 000 euro a pokud je to s opcí, pokud Sparta využije tu opci, tak bude muset doplatit další zhruba 4 miliony, které poputují z Lokomotivu Moskva na účet Slavie. Co, nebo jak se na to koukám já? Já jako samozřejmě všichni víte velký fanoušek Slavie. Pro mě to první chvíli byla neskutečná zrada od Jana Kuchty. Říkal jsem si prostě tohle se nedělá, to je prostě tu chvíli u mě Kuchta strašně klesl. Po té sobotě a následné noci, kdy jsem nad tím jakoby intenzivně přemýšlel a měl možnost přemýšlet, si v podstatě říkám, že pokud to bylo tak, jak jsem říkal, že v podstatě Kuchta to ani do poslední chvíle nevěděl a byl přitlačený do kouta od svého agenta a neměl moc možnost se jinak rozhodnout, tak v tom případě je to špatně, protože hráč má prostě právo na to říct ano, ne. Na druhou stranu já jsem v takové situaci nebyl, abych prostě byl pod tlakem a prostě musel jsem někde podepsat, i když tam jít nechci, ale a musel bych prostě jít někam, kde vím, že dostanu dobře zaplaceno, ale prostě se mi tam nechce, nemám to tam rád třeba nebo něco takového, nedostal jsem se do té situace. Pokud byl Kuchta přitlačen a musel podepsat, pokud nechtěl jít zpátky do Ruska a to bylo jasné, že nechce, tak jsem si říkal, že bych i možná proto měl pochopení. Ale jak říkám, hráč by pořád měl mít tu možnost toho říct ne a začít vyjednávat s tou Slaví. Nevím, kde je pravda, myslím si, že tak někde na půlce, jak jsem říkal už na začátku. Patrné ale z toho všeho bylo, že když se podíváte na fotky, které Sparta uveřejnila z představování, tak tam není Jan Kuchta, který by se usmíval, který by byl, necítil jsem z něj takovou tu hrdost toho, že je ve Spartě a tak dále. Neviděl jsem je ani na té oslavě. Nebyl to Kuchta, kterého jsem znal z hřiště a tak dále. Byl zamračený, nateklý, nebyl to prostě takový Kuchta, kterého jsem já už několikrát i viděl. Co z toho lze usuzovat? Honza Kuchta je hráčem Sparty, nedá se s tím už nic dělat, nedá se to vzít zpátky, musíme se s tím smířit. Já, ač jakoby slávista a odprostím se od všech emocí, mu přeju hodně štěstí, ať se mu v novém angažmá daří, ať se co nejrychleji rozehraje, rozstřílí. A o to vyrovnanější budou teď ta liga, myslím si, že o to vyrovnanější bude, nebo o to s větším nábojem bude teď to derby probíhat, navíc Sparta pod novým koučem Brianem Priskem. Přeju mu, ať se mu daří, ať se vystřelí nějaký lepší angažmá někde v cizině, v těch top 5 ligách, když nebudu počítat, Itálie, Anglie, Francie, Španělsko nebo Německo. No a z pohledu toho fanouška Slavie samozřejmě mi to strašně mrzí, zklamalo mě to, ale jak říkám, pokud to bylo tak, že on musel a do poslední chvíle nevěděl, že jde do Sparty a v podstatě pak mu agent oznámil, buď podepíší Spartě nebo jde do Ruska, to i trošku svým způsobem chápu. Ale kde je pravda, těžko říct, to se s ní nedozvíme, nikdo nepřijde s tím a neřekne haha, hihi, tak jsme Kuchtu prostě udělali, přinutili ho podepsat a tak dále. Samozřejmě
Věřím, že Slavia se bude nějakým způsobem bránit, bude snad se třeba dozvíme něco někdy, nějaký střípky z toho, jak to doopravdy bylo. Sledujte samozřejmě třeba podcasty, kudy běží zajíc, tam o tom mluví borci Novotný, Podroužek, občas i Jan Vacek, myslím si, že se to dobře poslouchá, myslím si, že oni mají ty zákulisní informace daleko, daleko větší, daleko přesnější než třeba já, který si to dokážu načíst jenom na nějakých internetových stránkách a v podstatě teď jsem měl tu možnost být na té akci, kde slavila rodina Honzíkův ty narozeniny. Měl jsem tedy možnost letco pozorovat, letco odposlouchat a myslím si, že těžko říct, já bych se možná přikláněl spíše k té alternativě číslo 2, že to tak opravdu mohlo být, protože to zklamání na těch účastnících té oslavy bylo veliké i na straně Honzy Kuchty a nemyslím si, že by to předstíral zvláště před svou rodinou. Ale člověk nikdy neví. Každopádně myslím si, že Spartě pomůže, že to je posila, která pokud bude a zvládne trenér Brian Priske jeho osobnost a Kuchta prostě bude cítit takový ten komfort, pohodlí a tak dále, tak může Spartě pomoci, může jí pomoci do evropských pohárů, může jí pomoci v boji o titul. Pokud ale nastane jakýkoliv malý svár mezi kýmkoliv ze Sparty a Janem Kuchtou, může to také znamenat velké fiasko a velký KO a možná i by to mohlo zbrzdit kariéru slušně rozjetou Honzy Kuchty, takže i on se bude muset trošičku v té hlavě to srovnat a říct, OK, tak sice nehraju za Slávy, kterou třeba mám rád, hraju za Spartu, ale prostě musím udělat všechno pro to, abych třeba i z té Sparty co nejrychleji odešel do nějakého lepšího angažmá. Budu teda prostě makat a plnit pokyny a snažit se být prostě týmový hráč, neprojevovat to své ego zbytečně. Co může nastat je, že Sparta, samozřejmě pokud je pravda a nebudu to zveřejňovat, můžete si to někde vyčíst. Pokud je to pravda s platem, který Kuchta dostává, tak to samozřejmě může mezi některými hráči Sparty a jenom Kuchtou vyvolat třeba i nějaké spory, nějaký, já nevím, problémy a tak dále. Samozřejmě útočník, který dá branku Španělsku, Portugalsku, navíc hrál za Lokomotiv Moskva v minulé sezóně, byl nejlepším střelcem v lize, má nějakou cenu oproti třeba ostatním, který nejsou třeba až tak produktivní nebo tak, ale víte, jak to je, závist prostě vládne a pak jde všechno stranou. Abych to nějakým způsobem zhodnotil a uzavřel toto téma, za mě Honza Kuchta, zklamání z toho, že to nedopadlo, že se nevrátil do Slavie, zklamání z toho, že je ve Spartě a ať už to bylo zapřičiněné jim samým, nebo jeho agentem, který ho do toho dotlačil, nebo prostě myslím si, že ten frajer měl přijít do Slavie a měl jí pomoci prostě nějakým způsobem dostat se do té hlavní fáze konferenční ligy, ona bude hrát tuším kvalifikaci, takže dostat je do hlavní fáze, vytvořit pro Slavy třeba podlný náskok po podzimu, kdyby mohla vést tabulku a případně v zimě, pokud by přišlo nějaký zahraniční angažmá odejít, třeba na podruhé do lepšího klubu, těžko říct. Nicméně pro mě velké zklamání, nicméně nebudu úplně vypisovat a říkat, že Kuchta je žoldák a tak dále. Pokud se tak rozhodl a udělal tak naprosto sám, bez nějakého donucení a tak dále, tak samozřejmě tím víc mě zklamal. Pokud to bylo tak, jak jsem vysvětloval, že ho v podstatě k tomu donutil agent, tak dejme tomu, že i to chápu, byť s tím samozřejmě nesouhlasím. Tolik tedy pro dnešek, doufám, že jsem alespoň trošku vám se to pokusil vysvětlit a nějaký způsobem říct svůj pohled na to. Budeme to samozřejmě sledovat, bude se v dalších dnech a týdnech možná ještě na toto téma bavit, budou chodit různé zprávy o tom, jak to opravdu bylo a tak dále. Můžeme na to třeba udělat nějaké pokračování číslo 2, ale prozatím takto. Díky za pozornost.
Pokud se vám tohle video líbilo, foukněte tam prosím like, napište mi do komentářů, co na to říkáte vy, jestli si myslíte, že to bylo tak či onak a jaký vůbec na to máte názor, hlavně na to, že prostě jak vás může agent prostě do něčeho donutit, když vy to nechcete, zajímá mě váš názor. Loučím se, mějte se fajn a čus.